Pěkné pozdní odpoledne, vážení přátelé. Máme pátek krátce po 17. hodině a já vás vítám u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni. Vedle mě jako vždycky sedí Martin Dukát. Martinku. Hezký podvečer, vážení přátelé. Měli bychom mít už teďka na drátě Moniku Piloni. Moniko, já tě zdravím do Itálie. Slyšíme se? Zdravíme Itálii. Ano, slyšíme se a také vás všechny velice zdravím. Ano, děkujeme, my jsme rádi, že tě slyšíme zase po týdnu. A co je nového v Itálii? Itálie v současné době je v krizovém stavu, protože vládní garnitura, která byla u koryt, dělá všechno proto, aby u těch koryt mohla stále ještě zůstat. I když vzhledem k tomu, jaká je tam podpora Conteho uskupení, Conteho vlády, tak jak ji sestavuje, no, tak se jedná de facto o hon na hlasy za každou cenu. Takže poprosím tě, jak to teda v té Itálii vypadá a ze strany Salviniho, jak se staví k této problematice a jaká jsou řešení a jaké jsou možnosti? Ano, ta situace, která v Itálii teďkonc je, je opravdu velice chaotická, protože, jak už jsme o tom mluvili minulý týden, tak tady opravdu probíhá hon na hlasy na kohokoliv, kdo by mohl nějakým způsobem pomoci tomu, aby ta stávající vláda potažmo, aby mohla dostat nějakou jakousi majoritu, jakousi většinu a aby teda tím pádem nemuseli se odlepit z těch křesílek a oddálit se od jejich milovaných korýtek. Samozřejmě teďkonc v těchto dnech jsou konzultace nebo jednání u prezidenta. Probíhá to vždycky nejdřív, že tam jde předseda senátu, předseda sněmovny a pak teda ty další strany. Dneska od 16 hodin tam byla středopravice, už vyšly teď v těchto minutách, a takže tam byla Meloni, byl tam teda Salvini, zástupce i Forza Italia a ještě jedné další menší strany. A dělali vlastně své návrhy a pro nějakým způsobem projednávali vlastně tuto situaci a co oni by si představovali a jakým způsobem oni by teda chtěli pomoci a nebo jaká by dle nich měla být teda ta situace, jak by měla být vyřešena. Takže ještě v tuto chvíli nevíme, jak to bude, protože vlastně teď by tam mělo být hnutí pěti hvězd jako poslední a potom je to na prezidentovi. Jsou různé scénáře, které mohou nastat. V tuto chvíli se jede jednou vlastně cestou, kdy teda vlastně ten premiér Giuseppe Conte předal teda demisi prezidentovi. Prezident tu demisi přijal ale s rezervou. To znamená, že vlastně je možné absolutně vše. Je možné, že mu ji bude třeba, že mu třeba tu jeho roli zase zpátky jakoby vrátí a vyzve ho, aby pracoval na tom, aby se nějakým způsobem ta vláda skonsolidovala. Teď jsme teda na takovém tom stupínku, kdy teda probíhají mezi těma různýma stranama ty jednání s prezidentem a teď další krok, jaký by teda mohl nastat to, že se nastane nějaká, jakoby, jak bych to řekl, že se nějaké ty strany nebo nějaká ta politická, ty politické strany mezi sebou nějakým způsobem dohodnou. Jo, třeba to demokratická strana PD s těma
že jo, s hvězdama a se skupinkou třeba různých dalších podporovatelů, s tím, že to vlastně opravdu dají dokupy, domluvěj se a prezidentovi se to bude líbit a prostě ta vláda půjde dál. A tomu se, to se tady nazývá jakoby konteter, jako třetí vlastně Conteho vláda. A s těma, jak oni si říkají, zodpovědní, ta skupinka těch odpadlíků nezařazených z toho senátu, která se utvořila, takže tam ale musí počítat s tím, že musí teda jednat i s Renciho poslanci a senátory z Italia Viva, aby teda měli nějakou od nich, nebo aspoň od někoho z nich, aby měli teda podporu, protože ten je tam vlastně v tuto chvíli, který teda nevolil ani pro, ani proti, a on je tam účelově to, aby mohl samozřejmě vydírat teda tu vládu, která tam je, a aby teda mohl z toho mít nějaký ten svůj zisk a získat ten plán, na který on si jakoby představil, že bude. No ale kdyby samozřejmě k ničemu takovýmu nedošlo, kdyby se to nevyřešilo tak, že by teda dostali buď možnost udělat teda tu dohodu, ta stávající vláda, která tam je v uvozovkách, tak ano. Potom jsou tam další teda věci, které buď se teda stane to, že se udělá úřednická vláda, ano. S tím, že tam třeba mohou dosadit úplně jinou figuru, která vlastně by to povedlo, jako je například, já nevím, třeba Mario Draghi, jo, tam se o tom nějakým způsobem mluvilo jako o hypotéze, ale samozřejmě jsou tam i další jména. No a nebo by se mohl nastat teda zázrak, jo, a třeba, že by se mohl určit datum teda nějakých předběžných voleb. Ale opravdu dneska v tuto chvíli dokavať vlastně neskončí to poslední jednání. Teď na řadě, na posledním místě jsou teda tyto hvězdy, těch pět hvězd, tak potom už opravdu je to na tom prezidentovi, jakým způsobem se projeví, jestli teda vrátí zpátky roli teda této vládě, a prostě dá jim čas, aby nějakým způsobem to slepili, nebo jestli se udělá úřednická vláda, a nebo jestli se nějakým způsobem teda stane ten zázrak a určí se datum těch předběžných voleb. Opravdu to dnes, nebo v tuto chvíli, v tuto hodinu, v tuto minutu to nelze říct. Dá se tedy říct, že Conte vlastně po třetí sestavuje vládu. Poprvé to bylo s koalicí se Salvinim, po druhé to byla vláda, která padla, a teď teda má tu třetí možnost, kterou prezident obvykle dává předsedovi vlády, že třikrát může sestavit vládu. Otázkou je, jak se Mattarella postaví k tomu, že vlastně tam hrají doplňkovou úlohu právě ty malé straničky, které se zdají být, anebo se tak mluví o nich jako o nespolehlivých partnerech. Je to vlastně pytel blech, který kdykoliv může utéct z toho. Jsou ten termín nespolehlivý, si myslím, že pro ně platí, tak je otázkou, jestli Mattarella bude souhlasit právě s takovýmto složením a s podporou té vlády, kterou teď po třetí sestavuje Conte. Ano, je to ta situace, ve které se nachází Itálie v této době, je, dá se říct, tragická, kritická, protože v této době je potřeba jednat. Jo? Tady máme opravdu vyhrocené podmínky, co se týče, a to poznávají všechny státy teď v tuto chvíli, že jo? Lidi, kteří přicházejí o práce, potřebují dostat nějaký třeba nějakou pomoc, výpomoc, a takhle v tuto chvíli my nemůžeme dělat nic, tady se nemůže dělat nic v tuto chvíli. A Itálie je prakticky rukojmí hádek Renciho a Conteho. Jo, vlastně
Renzi, ten se tváří jako nějaký prostě zachránce, jo, ale přitom vlastně to je svým způsobem on, kdo vlastně tím, jak teda se stáhl z té vlády, vlastně zavinil tuto situaci. Ono se to musí na to koukat taky z více úhlu pohledu. Samozřejmě jako první člověka napadne hurá, že jo. Padla vláda a teď je ta, a teď prostě se půjde volit, jenomže v Itálii toto není pravidlem. V Itálii se může stát kdykoliv cokoliv. A co se týče voleb, tak to je ta prostě nejde věc, který se snaží vyloženě tato vláda, která tam doposavat byla, tomu se snaží zabránit, protože oni vědí, že už nebudou zvoleni, většina z nich nebude zvolena, speciálně ze strany teda těch pěti hvězd, že? Takže oni opravdu se budou snažit udělat slepenec kohokoliv, cokoliv, na úkor celé Itálie občanů, to je evidentně nikdy nezajímalo tuto vládu, protože oni tam jsou opravdu jenom z toho svého jediného důvodu, který mají jeden jediný bod vlastně s tím PD, s tou demokratickou stranou a předtím samozřejmě i s tou Itálie Viva Renzi, mají jenom jednu věc, kterou mají společnou, a to, že prostě se tam přilepili k těm korýtkům, jim nešlo, oni nemají žádný bod, který, na kterým by se shodli, nebo který by předtím je shodoval. Oni vlastně ty hvězdy se přece vznikly jako opozice proti právě té demokratické straně, že? Ale bylo to samozřejmě falešně všechno jakoby nastaveno. To jsme se dozvěděli záhy, mnoho lidí to dlouho nechtělo pochopit, že toto byl vlastně projekt. To byl prostě projekt. To hnutí pěti hvězd, to je projekt, který vznikl na nějaký, jakési platformě, tam na té platformě prostě nějakým koeficientem tam prostě dali a zvolili si tam prostě kohokoliv z lidu, tam speciálně ty takový nezaměstnaní, kteří neměli žádné zkušenosti, kteří prostě věděli, že budou je moci manipulovat, protože tyhle najednou se budou myslet o sobě, že jsou bůh ví co, že jo, a tak se také stalo, takže tam ani ta konsolidační myšlenka, která by je spojovala, vlastně nebyla nikdy úplně jasná. Tam se prostě udělal výzkum vlastně na internetu a teď vlastně ta korouhvička těch pěti hvězd se točila podle tomu toho, kolik, odkud vítr fouká, že? Takže jako jestliže lidi prostě dneska chtěli být proti euru, tak oni byli taky proti euru. A předtím se naváželi do Salviniho, že on vlastně začal v tom roce 2014 No Euro Tour. No, takže jakmile skončilo úspěšně to No Euro Tour, to byla sondáž, že jo, tak hvězdy zjistili, že se to lidem líbilo, tak začali oni taky. Jenomže pak nastala zase období, kdy jako měli jiný plány, no tak zase jakože euro ano. Jo, takže ty hvězdy vlastně byly takový opravdu, jaká byla poptávka trhu. Jak na korouhvičce. To je jejich prostě vlastně ta myšlenka jako taková, žádný stálý program, za kterým by se šlo, jenom prostě marketing a peníze. Ano. Takže tam je to prostě opravdu problém. Ano, pro ně je to, pro každého jednoho z těch, kteří jsou v současné době v parlamentu, je to carpe diem, to je užij dne, dokud ještě můžeš, protože je to jenom všechno omezeno časem, a takže čím déle, tím lépe, a zodpovědnost v podstatě tam žádná není. Takže oni opravdu zanechají za sebou tu Itálii tak rozervanou a v takové krizi a neponesou žádný na tom, jako jaksi neponesou z toho žádné následky. Co se týká Renziho, tak to je takový lišák, o kterém jsme vždycky se o něm bavíme, ale lišák, který čeká za rohem a jenom když se bude situace hodit, tak prostě, aby utrhl si z toho, co on vlastně diktuje. A ten diktát z jeho strany, jsou to zájmy Bruselu a Německa. A jedná se o
o to, že Itálie by skončila jako Řecko, jako ohlodaná kost, kdy veškerá aktiva by spolkli bankéři. Takže ta nabídka na tu půjčku, kterou vlastně on tam jako na tu rekonstrukci té Itálie, kterou by on chtěl, aby Conte schválil, tak vlastně ve výsledku bude Itálie chudá příbuzná. Tak to je jeho program a je to velice nebezpečný program pro Itálii, tak ať ten Conte, jaký chce, viděli jsme, jak se domlouvá s Angelou Merklovou proti Salvinimu, který se nehodil, tak v podstatě si teď asi uvědomuje, že se mu to vymyká z rukou. Já jsem zvědavá, jak se to vyřeší, je to ožehavá situace. Mně se moc líbilo, Soňo, jak si toho Renciho nazvala jako lišákem, určitým liškou počitou, protože přesně tak, on ten Renci na druhou stranu je takovej, že on opravdu studuje ty svoje taktiky různý a já teda zůstanu při tom přirovnání. Úplně jenom na závěr o něm bych teda řekla, že on je opravdu tou liškou u toho dutýho vykotleného dubu a je schopen si opravdu zatelefonovat z telefonu někoho jiného pro tu špejlíkovou šunku a oni mu ji přinesou, jo. prostě stejný. On je schopen přesně udělat, on zaviní něco, a obejde to tak, a že ukáže, že on vlastně za nic vůbec nemůže. Ano. A že to zavinili všichni ostatní. A že on je vlastně ten, který to myslel dobře. No. A ještě z toho právě, a ještě k tomu dostane tu šunku, kterou si tamhle někde mohlo dávat. Ano, tak jenom takovéhle jedince plodí socialistické strany. Veme si vlastně v potaz, že Renzi byl dlouhou dobu šéfem PD a když nemohl naplňovat své ambice a byl odvolán, tak vlastně si založil novou stranu a opět tady bude znova zase profitovat. To je nesmrtelná teta. Ono nejhorší na tom je, že už nikdo nevzpomíná na to, proč vlastně i ten Renzi nakonec nemohl zůstat jako sekretář vlastně nebo vůdce Partito Democratico PD, protože Renzi, jeho rodina celá, je nějakým způsobem namočená do různých podvodů finančních, na který jsou na ně na celou rodinu, když si to tak vezmeme z různých důvodů, jsou vyšetřováni, bohužel moc a peníze, nepodařilo se, teda, když to už vypadalo, že u jeho rodičů a u sestry, že teda půjdou do basy, no tak samozřejmě tím, že teda Renzi je tam, kde je, tak se tomu teda zabránilo, to znamená i z dlouhodobá vláda vlastně této strany, takže i soudci, magistráti, že jo, který teda jdou na ruku evidentně, takže jako to opravdu neprobíhalo tak, jak by to probíhalo pro běžného občana, který by už dávno bručel teda za mřížema. Takže i tohleto je právě další velká ambice a nebo spíše možno říci i nutnost, aby ten Renzi všema 10 i 20 bojoval teda na to, aby se udržel v nějaký ty vyšší pozici v politice, protože ty procesy ještě neskončily. Že? Jasně, on si tímto vlastně jistí zatím svoji svobodu, jaké se jméno, ale jakmile by spadnul, tak vlastně ty veškeré nitky, které má navázané a budeme se bavit o korupci a ekonomických zájmech x lidí, kteří ho vlastně drží. A pakliže by spadnul z toho piedestálu, tak okamžitě vlastně končí ta jeho perspektiva
a stává se, i když on to má určitě dobře pojištěné někde, ale on by spadnul. A navíc na tom postu, který on teď zaujímá, kdy je vlastně jakousi vějičkou, a nebo bych řekla, prostě je tou tím, kdo rozhoduje nebo má možnost ovlivňovat, tak víš, je to o moci. A ta moc chutná, já to tady říkám pořád, že vlastně na tom postu, kdy může rozhodovat, kdy on si na to zvykne, ten člověk, když je na takové pozici, tak z toho se špatně odchází. A myslím, že ti lidé jsou poznamenaní potom i na celý život, protože veškeré prebendy a vymoženosti, které plynou z toho, že jsou poslanci a že mohou ovlivňovat, tak oni jsou vlastně destruktivní, co se týká povahy. Ne nadarmo se říká, že peníze kazí charakter, a tady u těch papalášů to platí teda dvojnásobně. Ano, a hlavně, když už jsem teda načala ještě právě ten další motiv, co se týče těch různých vlastně soudů, ano, tak tady máme další právě motiv, ten samý motiv měl i Grillo, kdy teda tvrdě hrnul a tlačil vlastně těch 5 hvězd do té koalice s PD, ano, protože i on věděl, že soudnictví a je z určité části pod vlastně vládou té demokratické strany. Jo. To jsme viděli mnohokrát při různých vlastně soudních sporech, že teda nebylo měřeno stejným metrem. A jelikož v té době vlastně měl průšvih vlastně ten Grillův syn, který se podílel na hromadném znásilnění, a už v minulém a právě začalo to být vyšetřováno, a s tím, že teda i dcera, že ta jela v drogách, on sám Grillo vlastně zavinil smrt lidí, že za volantem, když byl. Jo, takže oni to jsou celá tak ta rodinka taky opravdu, ani se nebudu vyjadřovat, ale tam právě v té době, kdy se to domlouvalo proti Lize, která byla v koalici, vládní koalici, tak tam právě vylezl tento problém, ten syn toho Grilla se podílel teda na tom hromadném znásilnění, a jestliže teda Grillo chtěl, aby prostě syn neskončil za mřížema a byl třeba vyšetřován na svobodě a pokud možno teda s nějakou třeba jenom podmínkou a tak dál, tak on musel se ukázat jako kamarád právě tohoto systému, který tady byl nastaven. To je taky možná takový důležitý moment i vůbec celkové orientace těch 5 hvězd. Jinak Bepek Grillo měl zákaz vystupovat v televizi. Pamatuji si tehdy, že nesměl v té televizi vystoupit. A jestli o tom máš teda nějaké informace, Moniko, bylo to z toho důvodu právě zavinění té smrti těch osob? Nevíš? Ano. Bylo to ono? Je to samozřejmě už dlouho, ano, ale každopádně tam opravdu zavinil smrt vlastně celý rodiny. Tam přežila jenom dcera těch jeho přátel, těch lidí, která s nima, a on se ta dcera dokonce psala, teda ta, co přežila těch obětí, tak že se jí ani nikdy jako neomluvil, že s ní nějak prostě nechtěl vůbec jako komunikovat, prostě zavíral dveře, nic, jako nezachoval se ani tak, jako česně, prostě, aby ona mu třeba nějakým způsobem se snažila i odpustit, nebo jo, takže jako člověk opravdu to není člověk, který by si sypal popel na hlavu. Žádný charakter. A co se budeme o tom bavit, protože pakliže někdo se takhle zachová vlastně k někomu, kdo se stal jeho obětí, tak to je
taková ta základní primární slušnost, která by tady z jeho strany měla být, a projevení lítosti. A pakliže se chová tímto způsobem nelidským, tak to je vypovídající o tom, co je to vlastně za člověka. Ano, já bych ještě dodala k tomu Renzimu ještě další takový jeho aspekt, pod kterým je potřeba nebo ho posuzovat. Renzi je člověk, který studuje ty svoje vlastně manévry, jo, to už jsme řekli. Je to člověk, který je schopen všeho a s každým. Ano, takže například tady se nám vrátil Renzi si jen tak prostě odskočil na konferenci do Saúdské Arábie. Ano. Do země, která nerespektuje vlastně vůbec ty lidská práva, kde teda on přímo měl, odletěl si prostě na rozhovor s princem Bin Salam, Salam se jmenuje ten princ Bin Salam, který je vlastně i, dá se říct, zapleten do vlastně vraždy tenkrát v Turecku na novináře. Vlastně novináře, který proti němu teda něco psal, jo, takže on opravdu je schopen s každým. Jo? On to má tak rozhozený, ty nitky všude možně, že to je až úplně neskutečné. On opravdu myslí pouze na to, co, kde, jak se mu vyplatí a s kým. On si dělá takový okolo sebe furt nějaký ty vrátka by měl, jo, k něčemu. Takže si myslím, že ten člověk je opravdu nebezpečný. Není radno ho podceňovat. Ano, on skutečně je velmi nebezpečný a je to teda, on je schopný velmi improvizovat v různých situacích, právě třeba i s tím prezidentem, a on dokonce dělá z toho, že odešli z vlády ty jeho dvě ministryně, tak z toho dělá přednost, protože on dává průchod novým myšlenkám a podobně. To jsou takový ty zavádějící hesla, který používá, aby mohl manipulovat zmíněním, jak veřejným, tak i těch jednotlivých lidí. Takže skutečně je to velmi nebezpečný člověk. Doufejme, že Conte, že to ví a že si neveme na svědomí to, kam by Itálie směřovala. On totiž, ten Conte, za to nese zodpovědnost tím, jak se sprostě zachoval k Salvinimu. Tohle to je de facto trest za to, co tomu Salvinimu udělal. Teď se mu to vrací. To jsou ty boží mlýny, který se říká, že Melou, teď to dopadá opravdu na něj. Lépe bych to neřekla, je to přesně ono. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. A většinou se to vyplní speciálně na těch vyšších místech, kdy se teda člověk svýma nějakýma podlejma skutkama, nečestnejma dostane a vyšplhá na určitý post, tak většinou potom ten jeho pád je celkem katastrofický. Za podmínek, která kdy, nebo za veřejného mínění, kdy ten člověk potom by, kdyby měl trošku toho svědomí, což většinou tyhle ty lidi nemají, tak by chodil kanálama, že jo, ale samozřejmě tyhle lidi tam se, co nečestně jdou nahoru, tak ty to svědomí nemají, že jo, takže tam opravdu on prostě už jako, to je agonie taková, on se fakt chytá všeho, u nás se říká, že se člověk jakoby šplhá po zrcadle, jo, v italštině. Ano. No a to je právě velký problém tohodle toho člověka, že my nevíme, co od něj můžeme očekávat, do jaké kapsy on sáhne a co on vytáhne, protože má ambice mít také velkou, nějakou vysokou hodnost třeba v NATO. Ano, jo, a tak dále. On prostě si tak strašně věří, že on může zastat jakoukoliv pozici vůbec jako takovou, ale on se teda pilně, opravdu pilně se
chystá, studuje, připravuje veškerý možný prostě úskoky, cestičky, takže on se nezastaví ani před tím, aby se znemožnil. Jo. On prostě má takových situací, kdy se naprosto znemožnil a který prostě on jde, jako kdyby se to vůbec nestalo. Jo. Každý druhý by opravdu se styděl, ale on tohle to neumí. On se neumí stydět. Ano. Jo, no, on je úžasný had, který se vlastně všude proplazí. On se klidně opře o tu situaci, jak ekonomickou, tak zdravotní, tak vlastně školskou, kterou vyvolala vlastně ta koronakrize, tak on vlastně, i když je součástí toho systému, který vlastně tohle to všechno způsobil, tak on se vlastně ještě jako o něj bude opírat k těm výšinám, ke kterým směřuje, jak se řekla, on opravdu v té své ambici bude myslet na cokoliv a klidně tu Itálii prodá. Absolutně, absolutně s tebou souhlasím. A další věc, to jsi přesně už naznačila, řekla, on teď se vydává za zachránce, jo? Ano, ano. Protože on přesně, jak jsi naznačila, on teď není součástí vlády, on je vlastně v opozici, on je vlastně ano. proti ním, proti celý té vládě, ano. která tak špatně královala v době covidu, jo? Přesně když tak, on tam ještě do předevčíra prakticky byl, ale teď už tam není, takže za všechno můžou všichni ostatní. A teď lidi, jo? Lidi najednou prostě, ty, kteří čtou teda Republiku, že jo? A tyhle ty, kteří si dívají teda na veřejnoprávní televizi, že jo? A tak dále, tam vidí prostě a jsou jim tyto jeho úskoky vlastně neustále nějakým způsobem připomínány, takže to dopadne jak? No tak jako prostě vidí ho vlastně jako zachránce, když ano, on vlastně ano. v té Mesiáše. Vládě a on vlastně má ty zkušenosti a on vlastně teď už ví, že jo, on to udělá líp, než jo a je to. Tak jako je v České republice teď rozkopaná naprosto zdevastovaná voličská národovecká voličská scéna naprosto řízeným, organizovaným způsobem, bych řekla dokonce, jo, kdy se teda jako houby po dešti prostě vynoří nějaký lidé a najednou prostě se mluví teda jenom o covidu a proti Babišovi, že jo, takže vlastně to, ale jestli ty lidi jsou třeba pro výstup z Evropské unie, nebo jaká je jejich vlastně jak se staví vlastně ke genderu, jak se staví, já nevím, co se týče invazí, imigranti a tak dále. Na to už se moc lidí jako nechce ani jakoby ptát. Potom vlastně oni dneska nemluví, že? Ano. Tady se mluví jenom prostě o covidu a o Babišovi prostě a samozřejmě všichni víme, že to, co se děje, že se děje špatně, to všichni víme, ale zase na druhou stranu člověk musí si taky dát pozor, koho jak si vynáší do oblak. Ano. Protože mně to připadá všechno velice manipulovatelný právě i z této strany a jako co mi lidi píšou, mám přes cirka 80 zpráv denně, co se týče tohoto tématu, kde se mě ptají nebo kdy mě posílají videa, kdy mě říkají, hele, tenhle to je něco, jako jo. Ale třeba zrovna, když jim řeknu, jo, ale on není pro Brexit, on zůstane prostě, on to prohlásil, ten dotyčný člověk, že bude v Evropské unii, prostě, že tam chce zůstat, tak najednou fakt, jo. Jo, takže lidi, ať se koukají pořádně probudit a podívat se vlastně, za kým se teda jakoby ženou. A měli by hlavně si získávat informace. Jo. Tam fakt ta spontánnost těch jejich reakcí, nepromyšlená, která není na základě nějakého kritického myšlení, který si vytvoří tím, že prostě budou sledovat celou tady tu národoveckou scénu, aby se v ní dokázali orientovat. A hlavně já tady vidím, že tady řízená dezorientace lidí, jestli je to teda
placený někým, což je možné, protože jde o voliče. Samozřejmě jsme ve volebním roce, takže je tady eminentní zájem ty lidi zmást a využít vlastně tady toho, že jsou třeba doma, že nemají, skutečně, že se nestají, že jsou líní a teď zaslechnou někdo, hele, oni to říkali, tak jako jdeme, to je to správný a vlastně si nejdou, říká po těch informacích, po těch zdrojích, jo, aby se dokázali trošku zorientovat a pak taky chce to chladnou hlavu a zdravý rozum a že oni chtějí všichni takové ty jednoduché řešení, jo, aby to prostě bylo hned a aby to bylo takzvaně podle jejich představ. Já jsem včera poslouchal, nebo díval jsem se na pořad Máte slovo s paní Jukovou, kde mluvili celkem docela věcně na to, že to je teda mainstreamová česká televize, řešili tam, jak ta distanční výuka moc nefunguje kvůli technickým problémům, kvůli špatné koncepci, a tak dále a tak dále a řešilo se tam také to, že prostě děti mají třeba s tím koronavirem, mají prostě problémy teďka, jaké jsou ty lockdowny, tak mají různé deprese a tak dále, není se čemu divit a naproti tomu pak se tam objevil jakýsi pan doktor, není podstatné, jak se jmenoval, který prohlásil, že teda by děti mohly být v těch školách, ale že by měly ty respirátory, které by si vůbec za celý pobyt ve škole nesměly sundat. Nesměly by si to sundat, jo, mohly by se teda napít, ale jinak by si to vůbec nesměly sundat ani na minutu. Tak jsem si říkal, Hergo, ten koronavirus je tak nebezpečná věc, že když si tu roušku nebo respirátor sundáte na minutu, tak asi zřejmě se hned nakazíte, no tak prostě takovýhle hlody tam měl. A proti tomu samozřejmě neřešila se tam, já nevím, ta výuka, co se učí a tak dále. Proti tomu pak tady vystupují různí takzvaní různé skupiny lidí, když to takhle řeknu kulantně, které vymýšlejí, že teda ta výuka stojí za prd a že teda by to všechno měli teda řešit jenom lidé, že učitelé jsou úplně teda ze hry, no a že teda těm lidem, že bychom těm dětem měli sebrat počítače, mobily, všechno a měli bychom teda na ně tvrdě zakleknout a učit je, nejlépe stylem 19. století. No a pak, že bychom teda to všechno takhle krásně vyřešili a že ty mobily a počítače by mohli zahodit úplně všichni a jak by to bylo krásné, kdybyste se třeba v zimě pokud jste třeba staří, chodíte voholi, jak byste se krásně běhali k té telefonní budce autu, kdybyste potřebovali si třeba zavolat pomoc, jak by to bylo úžasné. Takže se vrátíme ze začátku 20. století zpátky do Itálie. Ano. A já jsem se, Moniko, teď úplně odbočím z toho tématu, chtěla jsem se tě zeptat na další téma a sice kauza Gregoretti, kdyby si nám mohla něco říci k tomuto tématu. Ano, 28. tudíž včera dorazil vlastně soud z Katánie do vládního paláce Chigi, aby teda byl slyšen vlastně premiér Conte, který měl tu možnost teda tam nejet a měl teda tu možnost pro to být slyšen přímo v Římě. Takže to se stalo, samozřejmě tam to museli být teda i Matteo Salvini se svojí advokátkou přítomen a dá se říct, že vlastně ten výsledek jako celého toho soudního procesu, ten teď ještě nemáme, ale advokátka, teda Salviniho advokátka i on byli teda celkem, bych řekla, spokojení, protože dosáhli vlastně toho, čeho usilovali a to, že Conte vlastně potvrdil to, že Salvini nerozhodoval sám, ale že to byla opravdu práce celého týmu. Takže v tom vlastně byl i on jako osoba a o tom to celý je. Mm-hmm. To je docela důležité. Prostě, ano, to je vlastně vůbec celý ten problém věci. Oni to chtěli na Salviniho shodit, že to on sám
bez toho, aby to dal na komukoli na vědomí, rozhodl, že zneužil svého postu, své role ministra vnitra a že rozhodl bez toho, aby teda do toho zakomponoval ty ostatní, ale vyšlo najevo, že to není pravda a tím pádem vlastně logicky celá tato kauza vlastně nemá proč existovat. Ano. Jo? Takže to se samozřejmě dozvíme potom časem, teda, jak až přijde nějaké rozhodnutí a tak dále. Ale toto bylo velice zásadní. Důležité. To zásadní, aby prostě ten Conte řekl, že teda to byla, jak se říká v uvozovkách, týmová práce, týmová hra. Mm-hmm. Takže to se stalo. Ano. Kdyby to neřekl, tak by lhal. On moc dobře věděl, Conte, že to říct musí, tu pravdu, protože vlastně Giulia Bongiorno, advokátka, měla v ruce listiny, které to potvrzují, že on o tom věděl, že se tím dokonce chlubil. My jsme tady jako to, že jo. Mm-hmm. Jo? Takže on neměl možnost lhát. Ano. To je opravdu zásadní věc, takže teď čekejme teda na to, jak to bude zpracované, jestli teda na základě tohoto už konečně vypracují ten verdikt, kde teda logicky by mělo být napsáno, že vlastně se čin nestal. Uhum. Moniko, to si mě moc potěšila, že Conte neměl amnezii jako ostatní členové vlády, koaliční partneři, kteří v předchozích stáních všechno zapomněli a nevěděli. Ano, jednalo se hlavně o Toninelliho, o bývalého ministra za 5 hvězd, ministra vlastně transportu infrastruktury. Ten měl opravdu amnezii, tak jak odpovídal, takže jsme si dělali opravdu starosti, aby vůbec z té Katánie trefil domů, aby si pamatoval adresu. Nicméně ten vtip na jeho amnezii jako jede dál, protože zase nějak nešťastně se ho někdo někde zeptal jako s tím, jako co říká prostě na demisi toho Conteho, jenomže dimisiony jsou taky, když někoho propouštějí třeba z nemocnice, jo, takže tam vlastně padlo ten vtip, že vlastně Toninelliho odpověď byla, že vůbec nevěděl, že Conte byl v nemocnici, že byl na lůžku, no, takže jako z toho se nezbaví do konce života, to jako je to 100%, Toninelli bude mít amnézii furt. Ale je tady třeba další věc, docela opravdu to jsem úplně, já se snažím být velice v klidu, protože je to nutné, ale jsem tam opravdu někdy ty hranice opravdu zakolísají. A když prostě čtete článek, že teda nějaká starostka z Barcelony se vlastně staví na stranu žalujících zase v tom dalším případu Open Arms vlastně španělské neziskovkové lodi a že bude prostě jakoby mluvit, jako bude zažalovávat, jo, jako při tom dalším procesu, který už začal, tak to je opravdu úplně neskutečný, jo. Jo, to jako co se do toho vůbec, jako co montuje nějaká Španělka, která je opravdu úplně totálně, když se podívá člověk na její vlastně působení ve své funkci, to je jako tam už jí fakt chybí jenom prostě ta klinika, jako mm-hmm. to jsou prostě názory neskutečný, sluníčkářka největší, to prostě královna sluníčkářů z celého světa naprosto evidentně, tak tato prostě ze Španělska jako se tady jde montovat jako do nějakého úplně neskutečného případu,
který samozřejmě nemůže dopadnout jinak, než jako ten případ těch dalších lodí předtím, že jo. Mm-hmm. S tím teď už mluvím i teda o tom Gregorety, že je jasný, že to ta prostě ta vina toho Salviniho není. A co se týkalo toho tý lodi předtím, Dicciotti, no tak to bylo smetený ze stavu, protože tam to taky jako to bylo to samý, že jo, vlastně si jedná furt o tu jednu a samou věc. Já myslím, že tady hraje asi velkou úlohu to, že tady ty lidi, kteří se tak angažují, tak jsou nějak navazbený na neziskový sektor a je to člověk, který to nedělá ze svého přesvědčení, ale je tam zatím prostě právě nějaká ta neziskovka, protože i ty lodě, že jo, to jsou neziskové organizace a to je ruku meje, takže takhle bych hledala, tudy bych teda šla hledat ten důvod, proč ona se takhle angažuje vůči Salvinimu, který nic neudělal. Je to opravdu ty lidi, někteří nemají v sobě ani kouska cti a slušnosti a pro ně je důležité, prostě to je nějaká ideologie, vymytá hlava právě tady z toho sektoru, o kterém jsem mluvila. Myslím, že akorát se předvedla, že těch 5 minut slávy, že se o ní někde píše a jinak je to naprosto nedůležitý člověk a doufám, že i v té kauze, které se to týká, tak to nebude hrát žádnou roli, ale je to takový právě, ono to medializuje, jo, medializuje to a vlastně vytváří to takové ty nálepky, které pak se mohou vlastně zneužívat. Je to podle mě velice sprosté zákeřné. Ano, ona je tím známá, ta Ada Colau z té Barcelony, ta je tím známá, různý tyhle ty protesty, když teda jako na stranu. A máš pravdu, ano, jako vidím za tom taky samozřejmě, zatím samozřejmě velké peníze, které si pohybují právě ve sférách toho neziskovského sektoru. Bohužel je více peněz u těchto zákeřných neziskovek, místo toho, aby bylo více peněz v neziskovkových organizacích, které se opravdu starají, jak už teda o své občany, kteří mají problémy nebo nějaký handicap, nebo samozřejmě i teda o zvířátka, který samozřejmě musíme jmenovat, protože oni jsou na nás závislí a spousta lidí je zlí a na ně, takže oni potom končí právě v některých těch útulcích. Ano. Takže to je, nebo starat se o starší občany a tak dále, když je spousta, aby to mělo smysl. Možných je spousta, je spousta matek, který musí pracovat, takže i třeba nějaká ta aktivita po školách, aby byli v klidu, že vědí, že prostě se tamhle někde něco organizuje proti děti. A je toho spousta. Ale tyto politické neziskovky, to je prostě rakovina společnosti. Mm-hmm. Ano, teď oni jsou vlastně taková ta předvoj globalistů. Oni tady vytvářejí to podhoubí, které bude potom využito proti lidem, zneužito proti lidem. Podívejme se, co se chystá velký reset a bude se to týkat nás a právě proto mluvím tady o tom svazáckém předvoji těch neziskovek, které jsou navázány většinou na různé Serešovy nadace a odtud čerpají částečně peníze a samozřejmě tedy ze státního sektoru, zatímco peníze, státní peníze každé země by měly jít ve prospěch jejich občanů a právě jak jsi mluvila na ty různé i zabezpečovací akce pro školství a tak dále, pro ten celý školský sektor, využití vlastně volnočasové a podobně pro důchodce. Je toho spousta. Přesně jak si to vyjmenovala, tak tomuhle by se měly ty finanční prostředky, na to by se měly do toho investovat, ale jak vidíš, tak prostě je tady na nás připravovaná strašná taková
koalic, jo, která nás bude brzy svazovat, včetně Green Dealu. To se taky začne brzy dotýkat každého z nás. A právě ten neziskový sektor, to je to podhoubí, to je ta špína, která tady prostě, jak bych to řekla, to je prostě hniloba. Hniloba, která je tady zasazená proti lidské, normální lidské společnosti. A ta Španělka, tak to je jedna z těch, která právě tohle to propaguje. Já tomu říkám metastázy, jo, protože ano, se to rozpíná. Máš pravdu. A nejdřív to nepocítí člověk, že jo, nebolí to a najednou prostě je z toho problém a kolikrát se z toho ani nedá couvnout. Já jsem včera měla dvouhodinovou konferenci se špičkovýma odborníkama na téma genderové vymývání hlav a ideologie a společnosti. Bylo to velice zajímavé. To je taky jeden další obrovský problém, který vlastně spolu teda s invazí, spolu s Green, spolu se všema možnýma těma věcma, které vlastně jsou nenormální, který se snaží jakoby zadusit normalitu, tak se rozpíná. Naposled mluvili jsme hlavně i o těch zákazech vlastně dívat se na Disneyové pohádky, který teda vyšel, že do 7 let se děti nesmí dívat tamhle na Peter Pana, na Dumbo a na tyhle ty věci, jo. Prostě už úplně neskutečný bláboli a vymyšleniny s tím, že vlastně tam bylo velice zajímavé sledovat i třeba názory, byl tam výborný novinář, který je velmi statečný a píše pro nezávislý deník tištěný plátek La Verita, to znamená teda Pravda. A opravdu i když je teda označován jako homofob a já nevím co všechno, tak opravdu vydává i velmi zajímavé knihy, odpovídal na otázky, takže tento tam tak jak si rozlousknul úplně, jako bych řekla, skoro nejlíp, protože vlastně dneska věc, která je velice, ale velice vlastně, která dá se říct vládne světem, protože na to se potom napojí samozřejmě různé ideologie a média to jako že jo, projedou a tak to je slovo. Jo, slovo. Prostě když tady, co se týče třeba různých komponentů LGBT plus a já nevím, co ještě, tak prostě tam to platí tak, že prostě on, člověk o sobě prohlásí, že je tamhle medvídek pů a tady ta ideologie prostě vám vlastně nutí vlastně tu jeho identitu přijmout. A připomíná je to blábol, hodný prostě léčby v některém institutu, který se zabývá mentálními chorobami anebo disturby jakoby minimálně. Jo. Mm-hmm. Takže je to velice nebezpečné. Mm-hmm. Dneska ta slovo je dneska zbraň. Slovem se člověk může bránit, ale slovem člověk může i zabít, když se to tak vezme, zničit člověka kompletně. Ano. A malým dětem speciálně, anebo voličům, třeba zase z jiného vlastně zase smyslu, do té hlavy opravdu vkládat to, co si přeje někdo někde a tím pádem vlastně ubít tu identitu, to vlastní myšlení. Ano, a to je, Moniko, velice vážné, co říkáš. A já to můžu jenom potvrdit. Jde o to, aby se lidé zvykali na ten výraz nebo prostě na toho dotyčného, o kterém nic nevědí, nebo který, a teď bych řekla i třeba anonyma, který bude vystupovat a bude o sobě něco tvrdit a bude ty lidi přesvědčovat a vlastně bude to virtuální osoba a lidé tomu budou věřit.
Každý měsíc bude o sobě říkat něco jiného, tak trošku, nejdřív malé děti, velké děti, manželku mám, manželku nemám a no nikdo počkej. Si neřekne, ale není to nějaký divný, že ten člověk říká po každý něco jiného. Martina nebo bude vystupovat každý pátek ano. Anonymně a bude tvrdit to, co tvrdí ano. A lidé tomu budou naprosto věřit. A budou prostě ho třeba i zbošťovat, přitom ho v životě neviděli, ale prostě stačí jim, že ho uslyší v pátek. To je taková manipulace a to je velice zneužitelné, protože lidi si neuvědomujou, že je to vlastně ve skutečnosti jsou pokládáni jenom za stádo, které se dá využít a zneužít a pokliže je ten člověk třeba zlý nebo prostě má takovou povahu, je to psychopat a teď bych jmenovala třeba Hitlera, no. Tak mu uvěří jeho národ a spousta lidí ve světě do té doby, než se zjistí, jak skutečně, jak je tak nebezpečný pro všechny, že je potřeba ho zlikvidovat. Tak jenom o tom, teď jsme přešli z Medvídka Pů až teda k Hitlerovi, ale jedná se o princip. Jedná se ano. O ten princip. Ano. Tak ono protože ono totiž toto funguje, promiň Martine, ono toto funguje totiž ve všech sférách, jakoby, jo, jak v politice, tak i třeba ve vakcínách, že jo, teď ano. Jak prostě čím větší reklama, čím častější, čím větší obrázky lidí, kteří se tamhle objímají přes igeliťák a nějaká ta slzička a tohle, jo, to je teď případ, který jede prostě internetem, jo, tím se nechci vyjadřovat k ničemu jinému, ale i ta povedená reklama na něco je právě daná, jako třeba v tom Miláně, tam jsme se bavili o tom, že tam jedna na jedné zastávce Milána, Porta Venecia, tam vlastně to byl takovej, dá se říct, jak bych to řekla, oblast, kde se hodně třeba ty gejové stýkají a jsou tam i různý ty transky a tohle tamhle. Takže tam LGBT zaplatila obrovskou reklamu, prostě tam to bylo strašně dlouho, duhový, úplně všechno, to tam, kdo tam kdokoliv tam vystupoval, tak prostě se byl neustále na každém kroku a za každým rohem prostě vlastně bombardován právě touhletou ideologií. Jo, nakonec dokonce se stalo, že i, a může to za to samozřejmě ten, kdo jako šéfuje vlastně tý radnici v tom Miláně a v Miláně tam je vlastně starosta, který je právě z demokratické strany, že jo, který prostě je právě pro protože oni jsou pro tyto ideologie, že oni toho využívají, že jo, a tak dále. Takže oni tam nechtěli ani třeba, když přišla s návrhem firma Nike, že by teda to tam poté zaplatili, že by zaplatili obrovský peníze a že by prostě to tam potapetovali Nikem, tak ta radnice to ideologicky odmítla, i když věděla, že smlouva právě s těma duhovejma jim záhy bude končit, jo, takže oni prostě doufali furt ideologicky, že to tam bude furt duhový, jo, vlastně ten Nike tam jakoby odpálkovali s tím, že samozřejmě duhoví prostě si řekli, dobrý, měli jsme to tady dlouho, všichni už prostě, kdo tady kdy vystupoval, tak už tady, tak ten už je jako nakousnutý, no tak to prostě zbalili, že jo, a vlastně žádná reklama tam není a vlastně ta radnice, to město přišlo o strašný peníze, že jo? Takže ideologie i v tomto, jo? Ano, tak to je skoro, na jako kdyby si... občanů města, ano. Protože na druhou stranu, co se stalo? Se zvýšili, samozřejmě to město nemělo peníze, že jo, tak dále, tak zvýšili vlastně ty lístky do metra, jo? To stalo euro 50, teď to stojí 2 euro, takže čím pomohli komu? Oni tamhle vyzvedávali prostě LGBT, no ale tak všichni ty LGBT plus, já nevím co ještě, který tam vystupujou, jsou teda tou jejich akcí
taky poškození, protože místo euro 50 platí 2 eura za lístek, jo? Takže si takhle. No to je skoro, jako kdyby si mluvila o Praze, ale to je podobnost taky čistě náhodná. Teď podívej se, kdo sedí na radnici, kdo tam šéfuje Praze a kolik dali na Prague Pride peněz a de facto, jak zvedli nájmy, ne nájmy, ale daň z nemovitostí v Praze, takže to, jako se všichni prohýbají, aby měli rozhazování na takovýhle naprostý nesmysly. Takže ono je to v podstatě v tom Miláně dost podobné jako v Praze. Tak teď jsem nemluvila o Hřibovi, ale prostě to není Hřib, to je Satan. A neexistuje Hřib Satan, že ano, jo? Já bych, Moniko, teďka na chvíli to přerušila, to naše vysílání, dali bychom si 4 hodinky pěkný písničky, doufám, že Martin vybral pěkný, já nevím, co si Martine tam vybral. Já vždycky vybírám pěkný písničky. Dobře, tak se necháme překvapit a za 4 hodinky budeme pokračovat, máme tady ještě další témata, podíváme se i na migraci, o které jsme nemluvili, a o dalších neziskových lodích, které se třesou, aby mohly přistávat v Itálii. Ano. Takže za 4 hodinky jsme tady zpátky. Vážení přátelé, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu. Já ještě jednou zdravím Moniku. Moniko, slyšíme se? Ano, slyšíme se dobře. Tak to je výborně. Martine, také tě tady zdravím. Já děkuju za... Za to, že jsem tě pozdravila. Výborně. Dobře, jdeme dál. Pokračovat. Máme tady téma. Moniko, mluvili jsme o tom, jaké problémy má Itálie, co se tam všechno děje. A já bych předpokládala, že v takovéhle krizové situaci se bude Itálie opatrnější a bude se dávat pozor na to, aby hranice byly chráněné, aby v době koronaviru nepřicházely ještě další a další případy, které mohou přinést nový typ koronaviru do Itálie. Jak to vypadá s migrací? S migrací to je naše věčné téma. Samozřejmě mám tady připravený dnešní graf, jak to vypadá, takže bych to trošku řekla zase v těch datech, ať tady máme něco konkrétního. Takže ke dnešnímu dni, k 8. hodině raní, máme v Itálii od 1. ledna tohoto roku 897 migrantů. Můžeme poděkovat tomu v uvozovkách menšímu číslu než v minulý rok, kdy to bylo 1273 za stejné období, že bylo často opravdu špatné počasí, jinak samozřejmě by to vypadalo úplně jinak. Protože víme, že těch osob, které se k nám chystají, je mnohem více. Takže řekněme, že od té doby, co jsme se neslyšeli, tak vlastně největší nápor nebo příjezd byl 25. a tam máme zaznamenáno 492 osob. Musím říct ještě, že se nám tady tento rok změnila trošku struktura nebo původ těch přijíždějících, takže tentokrát tady máme jako první etnikum, to máme občany z Eritreje a těch je 217 a za nima až je teda Tunis, který hrál celý minulý rok primát. A pak tady máme Afghánistán, Sudán, Guiney a tak dále. Jo, takže v tomto je změna, nicméně je to stále takové téma velmi ošemetné, protože bohužel v té Itálii, dokavať tady bude tato vláda, tak stále platí to, že ty migranti nebo nelegální migranti, respektive speciálně ti pašeráci, stále věří v to, že ten biznis s touto
s chováním této vlády, která teda doposud tady byla, pojede, jak se říká, s napnutýma plachtama. Ano. Uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Nicméně jsou tady epizody, které stále teda potvrzují to, že nelegálnost, ilegalita přináší teda kriminalitu, fyzické násilí a tak dále. Absolutně nerespektování složek policistů a tak teda těmi migranty a vůbec jakýhokoliv řádu a nařízení. Takže stále pokračuje ta věc, že teda Italové jsou vlastně dušeni pod váhou nařízení a jsou prakticky pokud možno zavřeni doma, speciálně teda na té Sicílii, tam se musela udělat červená zóna, protože tam se ty případy zvyšovaly těch nemocných teda s těma přímo s těma symptomama, takže tam jsou opravdu, nebo měli by mít lidi zavřený, pokud možno doma a vycházet opravdu tak, jak to bylo na jeře, pouze na nákup a migranti, ty mají zelenou, přijíždí a jsou vlastně z těch lodí naloďování na tu výletní velkou loď, drahou loď, kde teda budou vlastně na tom krmníku po té době po dobu teda té karantény, té karantény a samozřejmě jsme zase u toho. Italové tady nedostávají vůbec prakticky peníze nějaký, jako že by třeba jako nějak 100% z výplatní pásky nebo něco, to se tady jako nekoná tyhle ty věci, ale o migranty je stále postaráno, aby náhodou teda jim něco nechybělo. Lidi, kteří pracovali, kteří třeba platili ty daně, kteří jsou původní obyvatelé této země, strádají, z mnoha lidí se stávají bezdomovci, podnikatelé, kteří nemohou mít otevřeno, nemohou pracovat, tak mnohdy končí ve frontách s bezdomovci na potravinový balíček, to už obletělo i video, obletěli internetem, viděla jsem dokonce i v Česku, takže opravdu ta situace je velice, velice kritická a samozřejmě teda to panoptikum vládní tomu samozřejmě vůbec nenapomáhá. A bohužel ani globální situace ve světě a konkrétně v Africe, Středoafrická republika, tam teď se to, když to použiju ten výraz, mydlí, tam byl zvolen prezident, kterého neuznávají, takže tam vznikají boje mezi jednotlivými politickými uskupeními a už od tamtud uteklo kolem 20 tisíc lidí a ta situace bude se zhoršovat, takže to bude další rána právě zřejmě i pro Evropu, protože odtud můžeme čekat další migraci tady z této země, jakmile se dostanou do nějakých, jak bych to řekla, koridorů, kterými se mohou dopravit do Evropy. Takže tady je další velká hrozba. Další věc, kde si můžeme pokládat otázku, je to, jak může loďka, například to se stalo se 45, mám takový dojem, lidma, ujet celou trasu, jak oni tvrdí, z Líbie až teda k Sicílii. Je to nereálný. Musí tam být nějaká spolupráce, takže stále se také pátrá právě po těch mateřských lodích, který jakoby ty lidi naloží, ty pašeráci, většinou na rybářské lodě a potom je teda dají na člun někde na hranicích třeba mezinárodních vod a vod třeba Malty anebo Itálie. Takže ten biznis každopádně proudí stále dál. Říkám, tady velkým problémem tento měsíc bylo počasí, takže jich tady
těch lidí nepřijelo tolik, kolik by chtělo, ale opravdu je třeba stále tuto situaci monitorovat, nezapomínat, opravdu neexistuje jenom COVID, existují i další situace, situace, co se týče teda invaze, situace toho, že lidi nemají možnost normálně pracovat a nějakým způsobem normálně žít, to se musí prostě taky řešit a další věci s tím spojený. Mm-hmm. Takže opravdu je stále potřeba sledovat veškeré proudy a ne jenom ten jeden, který nám teda každou půl minutu média představují. Mm-hmm. Moniko, tak mě napadlo, že to počasí se chová pěkně rasisticky a že taková ta různá fóra by měly teda na to upozornit, jakým způsobem se chová klima rasisticky. Víš, to, jako to je tak to, absurdní situace v tomhle světě, že už i tohle to člověka napadne. Ano, přesně tak, no, prostě ta Greta to nějak blbě zařídila. Jako, ano, ano. No, opravdu se jí to nepovedlo. Oni teďka po ní pomenovali nějakého slimáka, tak řekla bych, že podobnost taky opět řeknu čistě náhodná. Holky jsou si podobný. Tak asi takhle. To je pravda. Já mezi tím, co jsme poslouchali ten pěkný klasický výběr písniček, několik lidí mi dokonce do zpráv napsalo, jako, že poslouchají a že si užívají ty písničky. A vzpomínají na tu klidnou dobu, nebo spíš normální dobu, která možná v té době ještě byla, tak já jsem se podívala teda na to, co prohlásil Salvini, když teda vyšli po těch jednáních a konzultacích s prezidentem, tak on vlastně za celou tu středopravicovou koalici prohlásil, že teda samozřejmě jsou ochotní spolupracovat na všech užitečných opatřeních, které jsou teda pro zemi pozitivní a všichni členové vlastně delegace vyloučili podporu této stávající vlády, jelikož je teda neschopná a vlastně zrozená, jak se říká, v italštině Giolchi di Palazzo, to znamená ruka ruku mě a dohody různý a ty mě tohle, já tamhle tobě, jo, a takový to prostě vlastně jednání na vzájemných teda výhodách a laskavostech. Takže potom, abych to teda zkrátila, dodal, že pokud teda se nepůjde, pokud nebudou vyhlášeny volby, protože samozřejmě oni chtějí volby, středopravice chce volby, tak společně vyhodnotí teda to, co vlastně rozhodne ten prezident Mattarella a až teda samozřejmě po tom rozhodnutí budou konat a dají vědět teda, jakou cestou půjdou. Mm-hmm. Ano, ty předčasné volby byly by potřeba, protože v případě předčasných voleb podle toho, jak vypadají preference jednotlivých politických stran v Itálii a uskupení, tak Lega plus Fratelli plus ještě tedy další, myslím, že to byl ten, jak se jmenuje, ještě ten třetí největší prošvihnutý, teď mě to vypadlo, tak s nimi... Jako z té středopravice. Středopravice. Takže ano, Lega... Takže to je Meloni a potom Forza Italia. Forza Italia, ano. Berlusconi. Tak, který teda tam není, ale většinou chodí tam za něj Tajány. A... Ano. Tak ty by dali přes víc jak... 50%, přes 50%, takže by v klídečku sestavili vládu, která by byla stabilní a nebyla by vydíratelná. I tento pokus Mattarella, myslím, že byl o tom, že on testoval na středu pravici, jestli se nenechá nějakým způsobem zvyklat a nepodpoří Conteho. A o tomto jednání zřejmě bylo.
Takže středopravice se vyjádřila jasně a táhnou za jeden provaz, což je dobře samozřejmě, ale myslím, že asi prezident to zkoušel, jestli by nepodpořili Conteho. No, ono právě to tak vypadá, že tím, že přijal tu demisi vlastně s rezervou, jak se tady říká, con la riserva, tak je právě tam dal možnost, tam dal právě tu šanci tomu, aby vznikla různý takový to bratříčkování a slepenice a, a právě bych řekla dokonce, že tím podpořil, jak už jsem vysvětlovala, ten termín Giochi di Palazzo, teda to, aby se tam vlastně nastal vlastně, jak bych řekla, trh compra vendita, prodej a nákup senátorů a hlasů. Takže tam zřejmě ta to můžeme pochopit právě takto. Ano, takový to tržní hospodářství, kdo dáš víc, tak já teda s tebou půjdu asi takhle, i když není to přesně ten termín, který by se tam hodil, ale vždycky je to teda o penězích a taky o charakteru lidí, o slušnosti, a co si vemou na svědomí a to už jsme zase u té zodpovědnosti, o které jsme mluvili. Takže já se vrátím k migraci. Migrace pokračuje. Díky počasí to není až tak šílené číslo, jako teda to bylo v loňském roce, ale ten trend tady je nastavený. Je to trend na zničení vlastně té původní bílé populace v Itálii, v celé Evropě a je to v souladu s velkým restartem, o kterém se dozvíte se vln Svobodného rádia. Příští týden uslyšíte pořad od Zdenka Chytry, který bude mít speciálně rozpracované tohle velké téma, velkého resetu, který se nás bude všech týkat celé Evropy, všech států, kam dosáhnou globalisté, tak uvidíte, o co půjde. Tak to vám určitě doporučuji si to nenechat uniknout. Bude to fakt zajímavé a velmi důležité. Mě jenom zajímá, jak s tím vlastenci taky naloží, protože já tak koukám, tak všichni tak jako svedou všechny ty možné pořady a na jednu stranu je to v pořádku, ale taky je potřeba nějaká akce. A když se stane, a jakože se to stalo, že třeba SPD, z SPD odejde nějaký člověk, jako se, nebo ho prostě vyhodí, jako to dělá x jiných politických stran, tak jenom v SPD, když se něco takového stane, tak to všichni řeší a všichni jsou malověrní. Takže asi bude potřeba, abyste si tu vaši malověrnost s prominutím pěkně vyjedli a bude třeba také to, že prostě v tom parlamentu díky vaší malověrnosti žádná strana nebude, která se vás zastane a pak si ten globální reset prostě s prominutím všichni teď to budu ošklivě vyžereme, protože vy jste byli malověrní a budete za to taky mít zodpovědnost, protože vás odradila volba, že někdo napsal na Facebook, že vyhodili nějakého člena, který vlastně nebyl vůbec známý, takže pozor, vážení přátelé. Nevíme proč, a určitě to bylo, nebylo to bezdůvodně, že my nemůžeme se k tomu vyjadřovat z toho důvodu, že nemáme dostatek informací, proč tak bylo učiněno, tak asi takhle bych to řekla, ale rozhodně asi důvody tady byly, když k tomu došlo, jenom my je teď nemůžeme posoudit a příští týden tady bude Tomio Okamura, protože se jedná o SPD, tak se můžete zeptat, k čemu vlastně tam došlo při tom vyloučení toho člena. Já vím, že bylo třeba vyloučeno víc členů ty v začátcích, pakli, že se někdo zpronevěří programu, který je jasně daný a také k jakémusi kodexu, ke kterému se upíše, když vstupuje do té strany, tak když ho poruší ten kodex, tak já si myslím, že je správné, že teda už té straně není, ale domnívám se jednu věc, a sice, že by to mělo platit skutečně teda pro všechny, kteří se zpronevěří, tak by to mělo být důsledné a ne teda jenom třeba někoho, ale důsledně takovéhle lidi prostě vyškrtnout. Jasně, jasně. Mně totiž přijde, že spousta lidí, takzvaných vlastenců, se má dobře. Ona jim stačí nějaká v pátek nějaká konspirace a jede se vesele dál, zadá
budeme nadávat na ten lockdown, na ten koronavirus, ale de facto budeme všichni spokojení. Takže prostě, vážní přátelé, tohle to ne, to bychom se nikam nepohnuli. Tak já už myslím, že jsi to řekl všechno. Já bych dala slovo Monice. Vy máte taky určitě takovéhle nějaké zkušenosti, co se týká legy, s tím, že když se chová některý člen nemorálně a zpronevěří se prostě těm myšlenkám programu, který ta strana, která má, tak potom jak se to řeší? Se to musí také řešit. Ano, lega jako taková má opravdu velmi dobře, musím říct nakonec, když si to tak vezmeme, vypilované stanovy. Konec konců je to strana, která vlastně je starší 20 let, takže za tu svoji dobu se samozřejmě poučila ze spousta třeba i kolikrát chyb, které samozřejmě tím svým působením, dlouholetým působením, ten statut a ty stanovy a pravidla samozřejmě vypilovala. Protože jestliže teda nějaká strana chce být seriózní a hlavně silná, mít silnou základnu, tak je nutné mít a zachovávat hierarchii. Jde o to, aby se tam nestávaly nějaké věci, o kterých by se třeba nevědělo, aby se nepřeskakovaly nějaké články a tak dále. Takže když si to vezmeme, tak já třeba řeknu příklad svůj. No, úplně ze začátku napadlo mě třeba, že si udělám rozhovor tenkrát s poslancem, který právě se staral hodně o věci, co se týče rodina, a měl právě dobře vypracovaný téma gender a takový. Takže já jsem měla chuť si udělat rozhovor s tímto poslancem, natočit ten rozhovor. A já teda jsem samozřejmě musela požádat, i když já ho znám osobně, jo, ale zase úplně poprvé to bylo tak, že jsem prostě musela říct svému vlastně předsedovi buňky města, který to nahlásil na předsedovi teda buňky vlastně našeho, jak se tomu říká, provínča. Mm-hmm. Místní organizace nebo... Mm-hmm. Ne, je to ne kraj, ale to předtím. Teď mě to vypadlo. Okres je nějaký. Okres, ano, okres, přesně tak. Okresní buňky a ta už mohla podat žádost teda přímo jako do sekretariátu. Mm-hmm. Samozřejmě ta žádost byla podaná tak, jak měla být a bylo mi to samozřejmě umožněno s tím, že tam už potom samozřejmě, potom, že jsem hned od začátku respektovala veškerá pravidla. Mm-hmm. Byla jsem velmi aktivní, respektovala jsem pravidla, respektovala jsem hierarchii, tak můžu teda říct, že dneska mám opravdu hodně možností jednat mnohem víc než mnozí další. Ano. S tím, že už jsem vlastně braná jako člověk, který je teda korespondent, dá se říct, já korespondenční činnost a informační činnost, jo, co se týče zahraničí a tak dále, a uznávaná teda jako i co se týče akreditací jako mezi novinářema a tak dále, takže už mohu dneska, ale mám to vyloženě povolený, apelovat kohokoliv, už i bez teda těch místních buněk a chtít prostě po něm třeba nějaký rozhovor nebo informaci, takže ale k tomu jsem se vypracovala po nějakých 5 letech jako působení s tím, že my nemáme a speciálně před volbama třeba ve volebním roce neexistuje, že by někdo prostě stoupnul si tamhle někde na nějaký pódium a začal teda tam něco probírat, aniž by o tom nebylo podáno hlášení předtím ještě na vlastně vyšší direktiv, jako bych to řekla, a který by to teda povolil.
Jo? S tím, že třeba, dejme tomu, já nevím, já jsem organizovala v roce 2016, jsem chtěla v rámci teda bezpečnosti, téma na bezpečnost, že jo, a imigrace, tak jsem chtěla v našem městě zorganizovat vlastně takový občanský sezení a chtěla jsem tenkrát teda jako hosta Tonyho Iwobiho, dnes je to teda náš první černý senátor, předtím to byl ředitel teda vlastně sekce legy, co se týče teda imigrace a bezpečnosti, takže já jsem poslala tuto žádost přes tu buňku v Padově, protože my jsme okres Padova, vlastně až nahoru teda na sekretariát, na hlavní teda sídlo, kde teda přes ně to bylo povoleno samozřejmě. Mm-hmm. A já to mohla zorganizovat a on opravdu těch 270 kilometrů přijel v autě, aby nám tam udělal ten večer, kde teda promlouval a informoval. Jo? Mm-hmm. Takže opravdu cokoliv se děje, cokoliv i podepíšete nebo napíšete, neexistuje, že byste použili prostě třeba hlavičkový papír někde něco napsali, aniž by teda jste k tomu byli přímo jakoby pověření, jo? A nebo neexistuje, že vy si tam prostě opravdu, jak už jsem to říkala, uděláte nějakou akci a lega a oni o tom nebudou vědět. Jako vemte si, že já jsem kolikrát třeba i v České republice jako informovala za legu, že dělala jsem tam třeba s SPD různý akce, několikrát tohle. Ale věřte tomu, že kdekoliv já jsem na Chomítnu, na jakýkoliv akci, i třeba v těch Příčovech, kdy jsem byla, nebo ale i třeba, když jsem stála jako sama za sebe, tenkrát, když přijela Merkelová, jo, a fotila jsem a stála jsem, to všechno já jsem vždycky dopředu nahlásila. Vždycky. Jo, protože jakmile vy jste v nějaký, jakýkoliv straně, vy už je reprezentujete i svým chováním. Jo? Tady právě tato liga je v tomhletom velice silná, protože má akademii, má školu, má kurzy a opravdu my se všichni školíme i právě speciálně tím svým chováním na sociálních sítích. To je velice důležité. Proto taky kolikrát v těch různých komentářích, který třeba jedou pod nějakým tím publikovaným článkem pod třeba na stránce Salviniho, vy přesně víte, kdo, jestli to napsal někdo z ligy, anebo jestli to nějaký troll, který se tam prostě nějakým způsobem jako snaží rozkopat něco, jo? Ano. Takže opravdu na tohle to se bere velmi velký důraz na chování i jako mimo a sankce jsou nekompromisní, jo? Mm-hmm. Prostě jakmile se někdo zpronevěří a zneužije prostě toho, já nevím, třeba buď loga, nebo řekne, že on je, nebo se ví, že on je z legy a udělá někde něco třeba, co odporuje pravidlům vlastně, není v souladu s pravidly, tak prostě jede. Mm-hmm. To jako tam, to se, jako to je tak strašně důležitý, ano, jo. A netoleruje se to. Každá hnutí je zahrada, která se musí svým pěstit. Způsobem se, oni se musí prostě pěstit, ta zahrada se musí o ní starat, aby rostla, ale musí se vytrhávat i plevy. Já vím, že často někteří lidé to jakoby nedomyslí a myslí, že konají třeba v dobrým, jo, a můžou to být lidi, kteří třeba byli i aktivní, nebo tohle, ale každý si musí uvědomit, že tady je jako ve hře mnohem víc, protože všude číhá ten mainstream na jakoukoliv chybu kohokoliv, i toho nejmenšího, aby mohli pošpinit jméno té strany. Ano. To je důležité si uvědomit. Ta zodpovědnost je opravdu veliká. Samozřejmě, jak jsi říkala, je potřeba měřit každému stejným metrem. Toho jsem naprosto s tebou souhlasím. Mm.
Tak to, co si popsala, tak to je vlastně takový standardní, to by mělo být standardní chování ve standardní politické straně, kde máš prostě určité úrovně řízení a ty se musí respektovat. Bohužel dochází k tomu, že v té české povaze, a možná nejenom české, hodně hraje roli to, já se znám s tím, a takový ten protekcionismus, kdy se vlastně nerespektují ty různé úrovně a každý si hraje na toho důležitějšího, má pocit, že něco víc tím, že přeskakuje právě ty jednotlivé příčky, a to je potom ovšem problém, protože, jak se říká, Salvini se může opřít o tu svoji stranu, pakliže vlastně ty základy jsou pevné, ale když nejsou pevné, tak se to opravdu velmi lehce zřítí, a to si aktivisté, kteří nikdy nebyli v žádné straně politické, tak tohle si neuvědomí. A já ještě bych měla jednu otázku, jako pakliže volíme politickou stranu. Volíme ji proto, aby stála na náměstích a aby tam její členové něco vykřikovali, anebo chceme, aby pracovala v parlamentu a aby tam, kde se tvoří zákony, aby tam něco mohla ovlivnit, i pro mě je důležité, odpovídám sama na sebe, pro mě je důležité, aby ta strana, pakliže v tom parlamentu uspěje, tak aby skutečně hájela zájmy lidí tam, kde má. Proto je to politická strana, proto je v parlamentu, a pakliže se nedrží programu, který hlásala, a to mnoho lidí vůbec nečte ty programy, pakliže někomu dává hlas ve volbách, tak vůbec vlastně nezajímá. To jedna paní povídala, že oni chtějí tohle, anebo mě se líbí, anebo prostě já nejsem ten, který schvaluje systém, a prostě volím protestně, takže volím někoho jenom proto, že on křičí, že chce něco jiného. No tak jako potom, když teda takovýmhle způsobem uvažujeme, tak nastane vlastně takový chaos. Já nechci mít anarchisty v parlamentě, já chci lidi, kteří budou se chovat konstruktivně a kteří dokážou i vytvořit takovou atmosféru, která je dobrá po pracovní stránce. Takže aktivismus nezavrhuji, je potřeba, od spoda musí být velká síla, ale prosím, pleťme si aktivismus opravdu s politikou, reálnou politikou v parlamentu. Tam ten aktivismus nepatří. To víš, ona ta politika je to takové, ona je to práce. Ten aktivismus to má takové to kouzlo, že já vemu tu vlaječku, zakřičím si, jsem Čech, zaspívám si hymnu, a protože jsem teda pravověrný Čech v uvozovkách, tak si zaspívám jak českou, tak slovenskou, a řeknu Československo trvá, a zakřičím si na tom náměstí, pak jdu do té hospůdky, na ten dortíček, na to pivíčko, udělám nějaký selfiečko, nějaké fotky a dám to na Facebook a budu šťastný. Já k tomu teda ještě si můžu něco říct. Já bych takhle tímhle napojila právě na několik otázek, které jsem dostala přímo tento týden. Jak to, že Salvini někde tamhle nehrotí prostě celý národ a lid prostě na náměstí? Nebo proč to nedělal v těch minulých měsících spíš, jo? Jak to, že prostě tamhle někdy v březnu, v dubnu, v květnu, v létě, když bylo hezky a tak dále, proč jsme prostě vlastně nedělali každý týden nebo každý měsíc manifestace? Opravdu toto jsou otázky, kterými chodí hodně lidí, mi píše na Messenger, protože já raději si s těma lidma popovídám sama a nehodlám být prostě středem nějakých různých ataků v nějakých diskuzích, že jo? Takže kdokoliv se chce na něco zeptat, ať mi klidně napíše, samozřejmě odpovím svůj názor a vysvětlím, že jo, proč to tak vidím. Ale podívejte se, tady je potřeba jedna věc. Přesně to, co si řekla Soňo, ty, my makáme. My makáme na půdě parlamentu a senátu, mluvím za Legu. My se tady školíme, opravdu je to i náročný.
My tady máme každý týden x konferencí na různý témata. Vemte si, že já dokonce jsem měla ten úkol podat informace, co se týče epidemiologické situace, různých těch nařízení, teda i na Slovensku, v České republice. Jo? Takže vidíte, že my jakoby sbíráme informace, přímé informace, aby jsme věděli, jak vlastně ten svět, co řeší, že jo, od koho třeba převzít něco lepšího, že jo, co, jo, že je to otevřená práce, přímá práce, těžká práce, velmi těžká práce v podhoubí. Sami jste viděli, že jsem mnoho dlouhý měsíce ani nepsala, nemohla jsem to zvládat, protože opravdu ta práce v tom podhoubí mě jakoby zaměstnávala úplně práce zadarmo, hlavně. Proto je ta liga taky tak silná, že opravdu ty lidi to dělají, protože to věřej. A takže tam není ten, jakoby, dá se říct, problém, že by někdo nabídl víc, jo, a tak jdu tam. Samozřejmě vždycky se nějaká ta pleva najde, to je přirozený, to je u všech stran na celém světě, ale my nemůžeme si dovolit svolávat lidi na náměstí z celé republiky s tím, že jsou zde ohniska nákazy a mít na svědomí zdraví, dokonce i život někoho z nich, jo, to prostě, kdyby to udělala jakákoliv jiná strana, tak to projde, ale jestliže to udělá SPD, nebo jestliže to udělá Salvini, tak to bude vždycky špatně. Ono totiž, víte co, ono dneska cokoliv udělá SPD, a co udělá Lega, tak ono se to udělá tak, jako že udělali vždycky všechno špatně. Je to organizovaný atak, budou volby, u nás sice volby, nevím, jestli vůbec budou, Matteo Salvini často právě v těchto týdnech opakuje to, kolik států má vlastně možnost mít těch svobodný volby, který ty volby budou, jmenuje i republiku, Českou republiku, že jo, takže Italové závidí těmto státům, že mají tu možnost, že se mohou zúčastnit na té největší demošce, kterou jim svobodně, ano. Zatím ještě svobodně stát nabízí, nebo mají na to právo, a vyjádřit svůj hlas. A můžou tím něco změnit. Tam můžou něco změnit. Tam chci vidět ty lidi. Tam chci vidět ty lidi, jestli pochopili, o co jde, že v jednotě je síla. Ano, ale já, oni v České republice mají pouze jednu jedinou stranu, který mohou dát ty nástroje a která něco může změnit. A jestliže se tak stane, tak budou mít šanci i ty další malé, řekněme, demokratické strany menší, budou mít lepší podmínky na to, aby i rostly. Takže i to musí pochopit, že jestliže tam to vyjde, tak to vyjde vlastně všem. Ano. A hlavně budou mít vůbec šanci existovat, protože v případě, že by tady nebyl nikdo, kdo by hájil národní zájmy, tak opravdu ta cenzura a to ta omezování svobody bude čím dál větší. Já bych teď zmínila obrovský úspěch, kterým bylo zažehnáno to, že bude korespondenční volba možná v příštích, teda parlamentních volbách, že to zažehnali tento týden. To je něco tak obrovského. Já tady musím strašně moc poděkovat práci právě SPD, že ona je také zatím, aby ta korespondenční volba, aby nebyla možná. Takže to je obrovský úspěch a toho si musíme všichni velmi vážit, že máme takovéhle zastání proti levárnám, proti špíně a podvodům, které se udály právě skrze korespondenční hlasování jak v Rakousku, tak ve Spojených státech.
Takže klobouk dolů, opravdu jsem moc šťastná, že tento zákon, že tady nebyl umožněn o tom korespondenčním hlasování, že to bylo zažehnáno. Sami jsme viděli, co všechno se může stát. Je to problém i Itálie, každý rok vyplývají s tím problémy, nebo každý, ne každý rok, ale každý volby. Po každý, když se něco volí a je možný teda volit samozřejmě i z toho zahraničí, že jo. Ano, ale tohle to máš ještě jako korespondenční, že vlastně jako můžou volit lidi i tímto způsobem. Rozumíš, že nemusí... Digitali to tak je? Digitali je korespondenční volba se zahraniční. Ano, ale oni to chtěli zavést vlastně i tady lokálně, že když někdo nechce jít prostě k volbám jakoby osobně, takže by mohl poslat nějaký lístek. A co se týká zahraničí, ano, je to pravda, že lidé mají šanci si dojet na velvyslanectví a tam odvolit. Ano, a takhle se to dělá. Takhle. No. A neposílat teda ty korespondenční hlasy. Ale Soňo, ono, oni si dělají čachry machry právě i přesto, když ty lidi to tam odnesou na ty konzuláty. Ano. Tam už není potom vlastně žádný občanský dohled nad tím, co vlastně doputuje do toho, kterého státu a co je převzato a jak se s tím nakládá při tom přebírání. A hlavně tam je potom určitý datum, do kdy to musí dojít do toho Říma, protože to se posílá do Říma. A jestli se tam pošle všechno a jestli tam přijde to, co tam má přijít. Jako ty skandály byly v minulosti, takže i tímto způsobem, takže opravdu jako je to velice slabý článek. Mm-hmm. Velice zneužitelný a vidíme, že skutečně může to být podvodné a velice lehce využitelné právě proti demokracii. Nebo zneužitelné proti demokracii. Jo, takže jsem moc ráda, že to teda takhle dopadlo, že bude to klasické hlasování. Jsou státy, kde třeba v Rusku, když vzpomínáme jako na hlasování, tak v Rusku, kde je to tak dobře ošetřené i digitálně při hlasování, při vhazování do té urny, že to není možné zneužít. Takže myslím, že jsou země, kde bychom se mohli učit. A potom, že všechno, pamatuji si na to heslo, špatné pochází z východu, tak vítr se obrátil. Ach, asi. Ano, teď jsou západní větry. Dnes je taková zajímavá doba, nevíme odkud co přijde, od někud člověk může očekávat něco jiného a někdy je příjemně překvapen, na druhou stranu může být zase překvapen špatně, je to velice, velice zvláštní. Je to podivná doba, vymknutá z kloubů a když už jsme u toho šílenství, co se tady kolem nás děje, tak jsem se dozvěděla, anebo dočetla jsem se, že roušky budeme už nosit doživotně. Takže vážení, i takováhle budoucnost na nás může čekat. My jsme se dostali do závěru pořadu, máme 18.59, to znamená, že budeme předávat vysílání Zdeňkovi Chytrovi, který má dneska hosta Janu Hruškovou. Ano. A tak vám přejeme příjemný poslech toho pořadu, který na vás čeká. Jinak Moniko, děkuji ti moc krát za tvoji dvouhodinovou, bych to řekla, přítomnost v pořadu a doufám, že se uslyšíme zase za týden. Samozřejmě, moc ráda. Dobře, takže moc se těšíme. Vážení posluchači, my pomalinku končíme. Martine, jestli ty ještě chceš tak jo, nějaké slovo. Měj se hezky, Moniko, a doufám, že taky si naši posluchači něco z toho pořadu odnesou. Museli jsme dneska být kritičtí. Nicméně mám přejeme hezký večer. Večer, vážení posluchači. A Moniko, tobě taky. Naslyšenou. Naslyšenou.